Já jsem chtěl udělat ten film Ala stateční srdce, no a v Čechách vlastně nemáme moc takových příběhů, který by se dali tímhle způsobem zpracovat. A chtěl jsem, aby vlastně ve světě mohli vidět, že my máme takovouhle historii a na nějakým atraktivním vlastně příběhu, což příběh Jana Žižky nesporně je. Jan Žižka, konečně ho uvidíme v kinech. Kdy? 8. září v Čechách, vodem později v Americe, takže to už je velmi brzy, tak se na to hrozně těším, až už to všem budu moc ukázat a lidi budou moc zajít do kina a kouknout se prostě na film. A my jsme se potkali na tréninku 2018, kdy se trénovali bojové scény, kdy ale vlastně začala cesta Jana Žižky do kin? No, ano, to bylo, já v podstatě jsem s filmem začal v roce 2011, to byla ta první jako začátky a myšlenky ohledně toho, že by se mohl takovýhle film dělat. No a pak už je pravda, že vlastně to bylo v roce 2018, jsme v září začali natáčet, no a předtím jsme trénovali ty lidi, který vlastně, ty herce a další, takže ano, tehdy začala cesta Jana Žižky k natáčení a později do postprodukce a do kin. A co vás inspirovalo zpracovat právě jeho příběh? No, já mám hrozně, jako vlastně jsem vždycky chtěl udělat film Ala stateční srdce. A i proto jsem nakonec měl stříhače ze statečního srdce, což bylo úžasný a opravdu strašně jsem si to užil, i ty obrovské lekce v tom střihu, aby jsme, to, co jsem já jsem totiž vždycky celý den ve střižně, každý den, takže já to mám takový, jakože jsem s tím stříhačem strávím rok, jsem strávil života s ním, stali jsme se kamarádama a skvěle jsme o všem diskutovali, takže to mě hrozně, hrozně bavilo. A já jsem chtěl udělat ten film Ala stateční srdce, no a v Čechách vlastně nemáme moc takových příběhů, který by se dali tímhle způsobem zpracovat. A chtěl jsem, aby vlastně ve světě mohli vidět, že my máme takovouhle historii, a na nějakým atraktivním vlastně příběhu, což příběh Jana Žižky nesporně je a z jeho mládí, protože ten film je opravdu z roku 1402, vypráví o jeho mládí, nejsou tam husitské války, tak v podstatě v té době to byl žoldák a ten příběh je prostě srozumitelný jak pro Čechy, tak pro zahraničí. No a já jsem se snažil k tomu udělat prostě jenom to okolí tak reálný, jak víme z historických dat. S profesorem Čechurou jsem vlastně spolupracoval na tom. No a všechno jsem tam jako poskládal, aby to vyznění toho filmu bylo takový, že divák bude vědět, jaká byla ta doba a proč potom vznikly husitské války a co byla ta idea, jo, to vlastně ten boj za spravedlnost, za svobodu, to, co teďka vlastně se děje na Ukrajině a to, co prožíváme všichni, tak vlastně jsem i rád, že ten film vlastně jde do kin až teď, že to je vlastně opravdu jako dobrý si připomenout. A Jan Žižka je sice historický film, ale není to dokument. Jaký tam je ten střed fikce a realita? No je to tak, že vlastně já jsem se snažil tu politiku té doby, ten rok 1402, vykreslit tak, jak to bylo. Stejně tak ty věci, které o Žižkovi jsem věděl a našel jsem vlastně ty věci jako o něm ty zajímavé, které jsem tam drobně tady, tamhle vložil. A snažil jsem se ten jeho osobní příběh udělat tak, aby vlastně bylo pochopitelný, proč se stal tím bojovníkem. A tam je ta fikce, protože ono se z té doby o něm neví. Ono se ví, že později teda co dělal, ale v té době víme, že měl prostě bratra a plno další takových věcí, které jako nejsou úplně dohledatelné. A tam byl ten prostor k tomu, jako vytvořit tu jeho dějovou linku, ale právě, že jsem to vlastně komunikoval i s profesorem Čechurou a ten říkal, že takhle, když jsem mu nastavil, proč bych to chtěl udělat, tak říká, ano, takhle se to mohlo stát. Takhle by se to mohlo stát. No, takže já jsem to udělal nejlíp takovou tu kombinaci té
jako v podstatě ve statečném srdci, kde upravovali některé věci, tak i tady já jsem musel si ty věci postavit, aby ten film má 2 hodiny, tak aby divák se nenudil, aby ho to táhlo, a to je, myslím, to byl jako ten cíl můj. A podle jakého klíče jste vybíral herecké obsazení a přemýšlel jste třeba, že by Jana Žižku hrál český herec? Ano, zkoušel jsem i hledat mezi českýma hercema. Tam je problém s tou angličtinou, protože vlastně já sice teďka zpětně jsem naopak jsem daboval film do češtiny, strávil jsem na tom asi 4 měsíce a chtěl jsem to udělat fakt jako poctivě, protože ty některé dabinky se dneska dělají prostě za týden, 2 nebo něco takového. A já jsem to chtěl, aby to diváci jako vnímali, že to je teda český film, protože to je český film. Ale je pravda, že vlastně, aby takovýhle film byl úspěšný v zahraničí a lidi ho viděli, tak musí v té angličtině být, jinak to prostě nemá tu šanci. Nemohl bych tam mít tyhle slavný jména, kdyby to bylo v češtině. Takže já jsem pochopil, že ani že v Čechách toho herce nenajdu, protože ta angličtina těch herců našich není tak skvělá, aby utáhli takhle velkou roli jako vlastně celý film. Takže tam je bohužel jako ten limit tohodle. Ale na druhou stranu popravdě, já jsem chtěl někoho jako odbínut. Já jsem to vlastně takhle udělal i s Kajínkem, když jsem měl Rusa na Kajínka, vlastně Konstantina Lavroněnka, a všichni říkali, Rus hraje Kajínka, taková kravina, co to je. A pak najednou všichni přijali, a tady samozřejmě taky Američan hraje Žižku. Ale to je právě to, že jako pro mě on je ten Žižka, on působí na mě jako Žižka. A to je pro mě nejdůležitější. A jestli to jako odkaďkoliv, tak prostě tak to je. A ten divák má čas se s tím zžít. Vždycky první chvíle, když se jim pošlou fotky nebo nějakým způsobem, když se vydají fotky nebo pak se vydá teaser, tak všichni jako spekulují a tohle to a tohle to. A potom vlastně už časem to přijmou a do toho kina už jdou připravený na to, že tohle je ten Žižka. Už je to nevyvede z míry, jak už to vidí na poprvé. A řekli vám všichni oslovení Ben Foster a ostatní herci hned na první dobrou ano? Ne, tohle to bylo strašně komplikovaný. Nejkomplikovanější proces byl vlastně schánění herců. My jsme měli hotový film, připravený scénář, my jsme začali se šít kostýmy, dělali jsme prostě veškeré přípravy, no a jediné, co jsme neměli, byli herci, což je to zásadní věc. A bylo asi 1,5 měsíce do natáčení, necelý 2, a my jsme neměli hlavního herce. A to byl obrovský problém, takže samozřejmě mě se ptali všichni, kdo to je, víš něco, a já říkám, ale nemůžu to říct, nikoho jsme neměli, jsem si vymýšlel jenom, abych dal někomu například kostymérce míry a ona podle toho mohla vyrábět kostýmy, protože pak jsem jenom věřil, že se snad trefí a nebude to muset moc přešívat. No, takže to bylo opravdu hrozně komplikovaný a když Ben Foster vzal tu roli, tak potom už se všichni ostatní, jako vlastně Michael Caine byl druhej a ten vlastně, když vzal roli Michael Caine, tak všichni dál si chtěli zahrát ve filmu s Michaelem Cainem. A je to jeho poslední film, takže pro mě obrovská čest. A navíc nám teďka napsal předmluvu Michael Caine ke knize, která je o filmu, která má rozšířenou prvky rozšířené reality a bude vydávaná ve stejný den vlastně jako film, takže 8. září. No a takže já jsem úplně nadšený z toho, že se nám tenhle typ to obsazení takhle dotáhlo, že jsme ho dotáhli. No a byl to velmi komplikovaný jako příběh. A když jste měl vlastně tady takovou hereckou partičku na place, jak se kočírovala? No, někdy byli všichni na place, protože když to máme nějaký vlastně jako v královských komnatách nějaký scény, tak tam v podstatě byly všechny ty hvězdy a to bylo teda komplikovaný, protože samozřejmě s tolika hvězdama na place, když jsem předtím ještě s žádnou takhle velkou hvězdou žádný film nedělal, to nebylo úplně jako jednoduchý, ale ve finále zrovna tyhle věci se zvládly úplně perfektně
A například s Michaelem Kanem, ten byl tak úžasný, že já jsem mu cokoliv řekl, tak on to prostě udělal. A to mě hrozně překvapilo, protože on je obrovský pokorný člověk. Já si hrozně vážím pokorných lidí, protože to myslím je jako hrozně důležitý. A ať člověk dokáže cokoliv, tak ta pokora prostě ho ještě posílá vejš v těch očích těch ostatních. Ale já jsem, skvělá zábava byla s Tylem Schweigerem na place, s Matthew Goodem. S Benem Fosterem to bylo komplikovaný, protože on se položil do té role a prostě už z ní nevylez. A to je komplikovaný, jako to není jednoduchý natáčení potom, ale zase samozřejmě i ten výsledek zase tomu odpovídá. No, takže byli to, ke každému jsem měl jiný přístup vlastně. S někým jsem vkipkoval, z někoho jsem nechával být, někomu jsem dával jako větší rady, ale nakonec vlastně všechno dopadlo tak, že se dotočil film, to je nejdůležitější. A když se budou diváci chystat do kina, co je vlastně v kinech čeká? Na co se můžou těšit? No, já si myslím, že je to velký film, je to epický film, který je o době, kdy se z Žižky rodil ten vojevůdce, z Žoldáka, z Žižky, který měl svý temné stránky. A ty jsem taky chtěl ukázat. No a je to o boji za svobodu. No tak se budeme těšit v kinech, konečně v září, po těch letech. Děkuju, já se taky budu těšit. A už je to opravdu za chvilinku, takže jsem opravdu se těším na to z toho důvodu, že já jsem si ten film nakonec udělal tak, jak jsem přesně chtěl. A to pro mě je vždycky nejdůležitější, protože když bych já nebyl spokojený, tak mě tisíc názorů lidí, kteří mi řeknou, je to fantastický, tak mě nepřesvědčí. Takže já to opravdu musím mít, takže já jsem s tím 100% spokojený, nebo jako spokojený tak, abych si řekl, jo, tak to je ono. A pak mi vlastně nerozhodí, ani když se to někomu nelíbí, protože každý člověk má jiný vkus a ten film nebude pro všechny, to je jasný. To je nejdůležitější, aby se to líbilo tvůrcům. Tak, já si myslím, že to je hrozně důležitý, protože já ty filmy dělám opravdu pro sebe. Takže mám takový ten to, že chci to dělat tak, aby se to líbilo mně. A samozřejmě mám radost, že se to líbí i ostatním. Ale tohle je prvotní krok k tomu, aby to dopadlo dobře. Tak se budeme těšit v kinech, děkujeme za rozhovor. Tak jo, děkuju, mějte se hezky. Doprava poprosím, doprava. Ještě doprava. Doprava poprosím. Super.